Elektrárenská skupina ČES a její polský konkurent Enea mohou provést hloubkovou kontrolu elektráren a dolů Pontnu v Adamu v Konin, které prodává polský stát. Uvedl to deník Řeč pospolita. Společnost Student Agency zahájí prodej pobytových zájezdů. Na tomto trhu chce dosáhnout až 30% podílu. Z prodeje chce mít roční obrat kolem 3 miliard korun. Raiffeisen Bank se chystá vybudovat síť obchodních míst pro bohatší klientelu. V následujícím roce a půl by Raiffeisen Premium Banking měla vytvořit až 300 pracovních míst. Při explozích ve dvou stanicích metra v centru Moskvy zemřelo nejméně 38 lidí. 25 mrtvých si vyžádal výbuch ve stanici Lubjanka a dalších 13 na Parku kultury. Za oběma explozemi jsou dvě sebevražedné atentátnice. K útoku se přihlásili čečenští teroristé. A krátký pohled na dnešní dění na zámořských akciových trzích. Indexy odstartovaly růstem, který udržovali po celý den. Pozitivně investory ovlivnili zprávy ohledně spotřebitelských výdajů, které v únoru opět vzrostly. Zvýšily se také příjmy obyvatel Spojených států, a to v průměru o 0,3%. Podle analytiků jsou tyto údaje dalším signálem oživování americké ekonomiky. Hlavními tahouny indexu Dow Jones byly společnosti Caterpillar, Boeing a farmaceutický Merck. Mezi nejobchodovanějšími tituly v rámci New York Stock Exchange byl například Ford. Ten oznámil, že chce v dubnu splatit 3 miliardy dolarů z revolvingového úvěru. Automobilka také dokončila prodej Volvo čínské společnosti Geely. Na Nasdaqu rostla Bell Microproducts, tu koupí mimochodem firma Avnet za 250 milionů dolarů a společnosti to dnes dopomohlo k tomu obrovskému růstu 30% a dokonce na první místo mezi nejobchodovanějšími tituly. Teď tedy vidíme po ETF na druhém místě, ale i tak obrovský objem. A podíváme se i dál na to, jak tedy indexy uzavíraly. Počkal jsem si chvíli na tabulku. Tak vidíme, že v plusu skutečně o, řekněme, 0,6% u indexu S&P 500. Ty další na tom byly jen o málo hůř, ale i tak jsme dnes uzavírali ve slušně kladných hodnotách. Bratislavská burza dnes představila dva nové tituly, Tatra Mountain Resorts a Best Hotel Properties. Ve slovenském hlavním městě se při této příležitosti sešli slovenští i čeští finančníci. Během konference byl představen i cíl bratislavské burzy. Ta chce v horizontu 3 let přilákat až 10 nových titulů. Slovenský akciový trh je zatím málo rozvinutý a bratislavskou burzu trápí hlavně nízké objemy obchodů. Veľkých zahraničných hráčov sem tak ľahko nedostaneme. Predpokladáme, že mohli by to byť skôr domáce firmy, ale aj s kombináciou nejakých hráčov zo zahraničia, z blízkych trhov, niečo, čo by sme vedeli kotovať formou duálneho listingu. A teď už se podrobněji podívejme na dva nové tituly zařazené do indexu. Sachs, Honzo, já vím, že ty jsi to studoval celý den, tak máš jistě podrobnosti. Velmi pečlivě a jedná se o společnosti majoritně vlastněné skupinou GNT, to je také vlastník televize Z1, musím dodat. A Tatra Mountain Resorts, tam vlastní GNT 94%, zbylý podíl nedávno získala PPF Banka a Generali PPF Asset Management. Pod Tatra Mountain Resorts spadá například největší slovenské lyžařské středisko Jasná Nízké Tatry. V Jasné vlastní také hotel Grand. Druhým novým titulem je tedy Best Hotel Properties. A ne to tak, jak si říkala, tady má GNT Banka, nebo GNT Group, abych byl přesný, 86% a PPF Banka 14%. V portfoliu právě této společnosti je také moskevský hotel Kempinski a třeba také polovina pražské restaurace Budabar. Co je pro bratislavskou burzu v současné době největším problémem a co by se tady mohlo zlepšit, tak to nám řekl spolumajitel finanční skupiny GNT Patrik Tkáč. Ja myslím, že okrem úplne najzásadnejšieho problému v súčasnosti, a to je nedostatočná vôľa investorov kotovať svoje akcie na bratislavskej burze, myslím si, že tam tá hlavná vec, ktorá sa musí zmeniť, je spôsob informovania, pretože máme tu na Slovensku 2,5 milióna aktívne činných ľudí, ktorí predstavujú veľký potenciál, ktorý dneska je absolútne nevyužitý. No a teď sa podrobnej podívejme na tituly zařazené do indexu Sachs. Nejobchodovanější z nich je Všeobecná úvěrová banka. Její loňský objem přesáhl 100 milionů korun. V indexu má téměř třetinovou váhu. V roce 2009 se tomuto titulu příliš nedařilo. Jeho hodnota klesla o 30%. Ještě o několik procent víc loni klesly akcie slovenských energetických strojíren, které se specializují na výrobu parních kotlů pro elektrárny, spalovny a teplárny. V indexu Sachs zaujímají necelých 20%. Čtvrtinu v indexu má slovenská rafinérská společnost Slovnaft.
která působí mimochodem i v České republice a Polsku. Objem obchodů s tímto titulem je už ale výrazně nižší, než jak jsme viděli u předchozích dvou společností. V roce 2009 jen lehce přesáhl 8 milionů korun. Se zbývajícími dvěma tituly OTP bankou a Bilticou se obchodovalo ještě méně a menším podílem jsou zastoupeny i v indexu. Jaké tituly nejvíce chybí na bratislavské burze, tak na to jsme se zeptali Roberta Kopála z Asociace obchodníků s cennými papíry. Na našem trhu chybají právě ty nejzákladnější tituly, které jsou tými nosnými na každém kapitálovém trhu. To jsou ty velké energetické společnosti, velké bankové domy, velké telekomunikační firmy, které jsou dostatečně bonitné a zároveň velmi likvidné. Tak a na to doufejme, že bratislavské burze se do budoucna bude dařit ještě líp. A já půjdu dále. Energetický holding ČEZ dostal podle deníku Řeč pospolita pozvánku na provedení hloubkové kontroly v polských elektrárnách v Pontonu v Adamu v Konin. Kontrolu skupiny PAK bude moci podle tisku provést také domácí energetická firma Enea. Polské ministerstvo státního pokladu prodává poloviční podíl v energetické části a 85% podíl v jejich hnědouhelných dolech. Vítěz tendru se ale bude muset dohodnout s vlastníkem druhé poloviny elektráren Elektrim, který nad nimi má provozní kontrolu. O podíly se ucházejí také RPG Partners ze Zdeňka Bakaly, energetický a průmyslový holding vlastněný skupinami GNT a PPF a polský výrobce kotlů Rafako. V dozorčích radách českých státních podniků by mělo sedět méně lidí, platově by si ale měli polepšit. Vyplývá to z výsledků auditu, který si objednala vláda. Skupina expertů pod vedením Vratislava Kulhánka provedla šetření v dozorčích radách nejdůležitějších státních společností. Doporučila, aby se šéfové těchto podniků už neschvalovali své platy. Balík změn, který expertní skupina navrhuje, by se mohl ve firmách prosazovat už na nejbližších valných hromadách. Samozřejmě navrhuju, aby se počet v některých případech snížil. Měl by odpovídat velikosti a složitosti firmy. V menších podnicích jich může být 6, ve středních 9 a v těch největších 12. Dvě společnosti ze skupiny podnikatele Karla Komárka si vzájemně zadali zakázku za 1,5 miliardy korun. Ropné sondy pro moravské naftové doly bude opravovat firma MND Servisní. Ta přitom byla jediná, která měla o více než miliardový obchod zájem. Podle vyjádření zadavatele totiž v Česku není žádná jiná společnost vlastnící potřebné know-how, licence a zkušenosti. Prací, které moravské naftové doly vypusují na období dvou následujících let, může být pro tyto velké nadnárodní kolosy poměrně zanedbatelný z jejich pohledu. Zakázek se jedná o velmi, velmi malou činnost pro to, aby zde na území České republiky přesunovala veškerou techniku, know-how a personál, který by na opravdu som pracoval. Společnost Student Agency chce konkurovat tuzemským cestovním kancelářím. Plánuje totiž zahájit prodej pobytových zájezdů, ze kterého se slibuje roční obrat kolem 3 miliard korun. Reklamní kampaň spustí začátkem května. Majitel Student Agency Radim Jančura chce během příštího roku získat až 30% podíl na trhu s pobytovými zájezdy. Prvním krokem bylo získání internetové domény dovolena.cz, za kterou firma zaplatila zhruba 10 milionů korun. Nabídky Student Agency budou mimo jiné obsahovat polo penzi v hotelu ve Špindlerově Mlýně za 110 korun na den nebo all-inclusive zájezd na Malorku v ceně kolem 6 tisíc korun. Tady Jančura ale délku pobytu nespecifikoval. Nízkonákladová letecká společnost EasyJet plánuje v letošním roce otevřít 72 nových linek. Tři z nich budou létat z Prahy, a to do Paříže, Amsterdamu a Doncasteru. Počet letů EasyJet z letiště Praha tak vzroste o polovinu na 51 týdně. Aerolinky očekávají, že letos v tuzemsku přepraví 375 tisíc cestujících. V rámci celé společnosti počítají s meziročním růstem tržeb o desetinu. V České republice budeme provozovat tři nové linky. Jedna už začala létat včera, a to do Paříže. Chystáme také spoj do Doncasteru a Amsterdamu. V rámci celé společnosti rozšíříme tento rok naši nabídku o 72 linek. Americké ministerstvo financí chystá prodej svého 27% podílu v bankovní skupině Citigroup. Hodnota akcí, které americká vláda získala při záchraně banky, přesahuje 33 miliard dolarů. To odpovídá téměř 650 miliardám korun. K prodeji podílu by mělo dojít v letošním roce. Obchodní plán ministerstvo neupřesnilo. Poradcem pro transakci úřad jmenoval americkou banku Morgan Stanley.
Soud v Šanghaji rozdělil mezi 4 zaměstnance nadnárodní těžební společnosti Rio Tinto tresty v rozmezí od 7 až do 14 let vězení. Odsouzeni byli za korupci a krádež obchodního tajemství. Všichni obvinění se k úplatkům přiznali, popřeli ale jejich výši, stejně jako vyzrazení obchodního tajemství. Rio Tinto patří k největším producentům železné rudy na světě a Čína je jejím klíčovým odběratelem. O úplatkářské kauze ale čínská strana nic bližšího neuvedla. Přelíčení se ani nesměli účastnit novináři. To vyvolává obavy investorů, protože se zvyšuje riziko jejich investice v Číně. Z mého pohledu jsou tyto tresty za uplácení velmi tvrdé. Ke všemu jsme nemohli být přítomni u soudu, takže je zde mnoho nezodpovězených otázek, které bude chtít mnoho firem s obchodními zájmy v Číně vysvětlit. A pojďme na trhy. Pražská burza zamířila po otevření do černých čísel, odpoledne ale obrátila už do mínusu. Je to vidět také na závěru na indexu PX, který skončil 0,5% v záporných číslech a znamená to, že byl na hodnotě 1204 bodů. Aktivita investorů byla podprůměrná. Celkový objem obchodu přesáhl 1 miliardu a 340 milionů korun. Akcie NVR znovu posilovaly, navázaly tak na páteční růsty. NVR jsme viděli tak v plusu o 0,14%, 215 korun stála jedna akcie. Bankovní sektor procházel smíšeným vývojem, zatímco Erste byla v plusu o 0,25%, tak ve výrazné ztrátě 2% skončila Komerční banka. Evropské indexy, ty se pod vlivem pozitivního vývoje ve Spojených státech vrátily v závěru odpoledne do kladných hodnot, zatímco v průběhu odpoledne jsme spíš sledovali, Aneto, v těch záporných číslech. Nakonec se tedy dostali do plusu. Kakarant o 0,3%, 0,6%, dokonce získal německý DAX. Rostoucí ceny kovů táhly vzůru těžaře a zpracovatele základních materiálů. Když už si mluvila o společnosti Rio Tinto, tak ta připsala přes procento, podobně jako ArcelorMittal. Vodafone jedná se společností Verizon Communications o možném rozšíření své působnosti v zámoří. Mezi oběma společnostmi se také mluví o vyplácení dividend. Vodafone se díky tomu dostal mezi nejrůstovější tituly londýnské burzy a byl na 151 pencích za jednu akci a to dnes znamenalo růst o 3%. V našem regionu indexy ztrácely, výjimkou byla burza ve Vídni, která si připsala 0,7%. Asijské trhy dnes výrazně rostly, v červených číslech uzavřel nakonec jenom Nikkei, ten se propadl mírně o 0,1% dnes ráno. Futures na asijské indexy jsou kompletně přitom už v plusu, Nikkei třeba o 0,6%, Hang Seng pak připisuje 1,2% a o 0,9% v plusu je také jeho korejský Kospi. Honzo, díky, sledujete Den v biznesu. Už za 60 sekund by měli zbystřit všichni naši diváci s vysokými příjmy. Čeká nás totiž přehled bankovních služeb pro bohaté, které nabízejí konzervativní investici a přitom výhodné zhodnocení vkladů. A jak jsem předeslala, Raiffeisen Bank plánuje posílit své postavení mezi nadprůměrně vydělávajícími zákazníky. Banka se chystá vybudovat desítky obchodních míst určených speciálně pro obsluhu bonitních klientů. Podle vedení společnosti přinese chystaná síť Raiffeisen Premium Banking do roka a půl až 300 pracovních míst. Nové specializované pobočky chystá otevřít také Česká spořitelna a poskytování služeb pro vyšší majetkovou skupinu rozšiřují i další banky. Prémioví klienti, tedy klienti s nadprůměrnými příjmy pro nás zhruba nad 25 000 korun čistého měsíčně jsou pro nás klíčovou skupinou, proto se na ní chceme ještě více zaměřit a vybudovat několik desítek obchodních míst určitě.
Pojďme se tady podívat, jaký přístup volí jednotlivé banky k nadprůměrně bonitním klientům. Honzo, ty víš jistě víc. Určitě, a díval jsem se na to především na ty minimální vklady, které nás čekají. Tak třeba u Raiffeisen Bank bude obsluhovat klienty s minimálním počátečním vkladem nad 500 000 korun a služba, tak jak si už říkala, se jmenuje Raiffeisen Premium Banking. Česká spořitelná jako základ pro službu Premier použije 3 pobočky, které převzala od britské HSBC, 2 v Praze, 1 v Brně. Spolu s pobočkami spořitelna převzala i veškerý personál, to bylo zhruba 40 osobních bankéřů v těch pobočkách a 100 lidí pak v regionálním servisním centru v Ostravě. V budoucnu by mělo pro tento účel fungovat až 15 nových poboček po celém Česku. Na klienty s úsporami nad 500 000 začala cílit i GNT banka, ta dosud poskytovala služby jen nejbohatším klientům s majetkem v desítkách milionů korun. Vysoko úročené vklady už od 500 000 korun, ale přilákaly zhruba 2000 nových zákazníků i GNT bance. Tady se ta služba jmenovala, připomínám, Clear Deal. Kromě těchto bank se na podobnou klientelu orientuje i Privatbanka ze skupiny Penta, UniCredit Bank a také Citibank, ta má prémiový program, který se jmenuje Citigold. Tak uvidíme, jestli a hlavně které z těchto produktů v budoucnosti nejlépe prorazí. Předsedou představenstva pražského dopravního podniku se stal místopředseda ODS David Vodrážka. Řediteli podniku Martinu Dvořákovi omezili pravomoci. Bez souhlasu představenstva smí podepisovat pouze smlouvy do 1 000 000 korun. Tender na nového mobilního operátora vyhlásí stát pravděpodobně až příští rok. Původní termín přitom byl první čtvrtletí letošního roku. Uvedl to předseda Českého telekomunikačního úřadu Pavel Dvořák. Internetová společnost Seznam.cz předloni vydělala rekordních 407 milionů korun. Tržby Seznamu přesáhly 2 miliardy korun. Maďarsko podle očekávání analytiků snížilo základní úrokovou sazbu na rekordně nízkou úroveň 5,5%. Od loňského července tak sazba klesla už o 4 procentní body. 1 euro za dolar a skoro 35 centů vidíme teď posilování eura oproti dolaru. Podíváme-li se na korunu, tak také ta posiluje vůči dalším měnám. Americká lehká ropa za 82,49, její mezidenní posílení tak o víc než 2 dolary, skoro 2,5 dolaru. 1110 dolarů stojí 1/3 unce zlata a to znamená zvýšení její ceny o skoro 4 dolary. Nejméně 38 lidí zemřelo v Moskvě při sebevražedném útoku v metru. Přes 60 lidí je zraněných. Ve stanicích Lubjanka a Park kultury se ráno odpálily 2 ženy. K útoku se přihlásila čečenská separatistická skupina. První výbuch se ozval krátce před 8 hodinou, druhý následoval po 40 minutách. V obou případech byly atentátnice ve vlaku. Právě tam policie nalezla jejich ostatky. Expoze ochromily dopravu v metropoli a nefungovaly ani mobilní sítě. Starosta Moskvy Jurij Luškov na památku obětí vyhlásil zítřek dnem smutku. A můžeme se podívat na záběry pořízené při moskevské expozi. Musíme posílit bezpečnostní opatření v dopravě v rámci celé země. Potírání teroru a boj proti němu bude v této zemi pokračovat. Budeme provádět další operace proti teroristům bez váhání do úplného konce. Ruský úřad pro civilní letectví už v reakci na dnešní útoky na moskevské metro nařídil zpřísnit bezpečnostní kontroly na letištích. Na otázku, zda lze výjimečná bezpečnostní opatření očekávat i v prostorech metra, jsme se zeptali zpravodaje ČTK v Moskvě, Milana Siručka. Jak prakticky to lze provést situaci, kdy denně metrem cestuje 9 milionů lidí, což je prakticky celá Moskva, těžko předvídat. Už dnes, když jedna z 12 linek byla částečně mimo provoz, tak v ulicích vznikaly obří zácpy. Zpřísnění opatření se dá čekat, ale jak se v těchto podmínkách lze podobných útoků vyvarovat, to je skutečně těžká otázka. I pražské metro počítá s hrozbou teroristického útoku. Dopravní podnik chce zvýšit bezpečnost i zavedením turniketů. Turnikety samé o sobě by měly zvýšit bezpečnost právě tím, že
budou pod dozorem kamer všechny ty linie turniketové, což samozřejmě také přináší zvýšenou bezpečnost, protože při kontrole je možné právě odhalit různé podezřelé zavazadla a předměty. Tak pojďme raději dále. České dráhy vypsaly veřejné zakázky na modernizaci desítek expresních vagónů a lokomotiv v hodnotě přes 1,5 miliardy korun. Vagóny dostanou klimatizaci, ekologické toalety, audiovizuální systém a omlazený bude i jejich interiér. Vozy druhé třídy vyjdou vstříc majitelům notebooků a nově budou obsahovat elektrické zásuvky. Financování zpětným leasingem přes třetí subjekt přispěje jako při poslední modernizaci k navýšení celkové ceny. Výhodou je ale rychlý proces modernizace a zlepšení momentálního cashflow. Účast ve výběrovém řízení se dá očekávat od slovenské společnosti ŽOS Trnava a plzeňské MOVO, které už se podobných tendrů účastnili dřív. Ministr pro lidská práva Michal Kocáb podal demisi. Vyhověl tak přání strany zelených, která ho do vlády nominovala. Premiér Jan Fischer řekl, že vláda bude dál dbát o jeho agendu. Zelení označili kabinet za zdiskreditovaný a odmítli ho nadále podporovat. S Fischerem se rozešli kvůli dosazení ministra zemědělství Jakuba Šebesty do čela ministerstva životního prostředí po demisi Jana Dusíka. V úřednické vládě tak zůstanou jen ministři nominovaní ČSSD a ODS. Vláda schválila letošní strategické investice do rozvoje nemocnic. Celkem jde o 1,5 miliardy korun. Rozdělí si je 9 nemocnic, žádná z nich ale není krajským zařízením. Kabinet Jana Fischera například přispěje na rekonstrukci a modernizaci dětské části Pražské fakultní nemocnice Motol nebo na vybudování Mezinárodního centra klinického výzkumu v brněnské fakultní nemocnici u svaté Anny. 1,5 miliardy uvolní ministerstvo financí z Fondu národního majetku. Má připraveny ministerstvo financí prostředky, čili prosím vás, abyste to nechápali, že to je nějaké navýšení státního výdaje státního rozpočtu a tím pádem jeho deficitu, tak to není. Jsou to vybrané, jmenovitě vybrané akce na těch ústředních zařízeních, jako je nemocnice Motol, ku příkladu a další, zejména tam, kde ty případy už jsou velmi, velmi naléhavé. A teď už, jaké události nás čekají zítra? Začneme ve Velké Británii, je to tak, Honzo? Tak já jsem se díval tady do tisku, ten nás taky čeká už za chvíli. Úroky hypoték budou. Úřady tam zveřejní tedy v té Británii data o vývoji hrubého domácího produktu za čtvrtý kvartál minulého roku. Analytici odhadují, že britská ekonomika v tomto období mezičtvrtletně vzrostla o 0,3%. Odhady v meziročním srovnání pak uvádějí pokles o víc než 3%. Ze Spojených států se dočkáme údajů o vývoji spotřebitelské důvěry v americkou ekonomiku. Analytici očekávají, že index důvěry v březnu vzrostl z únorových 46 bodů na více než 50 bodů. Developerská společnost Orco Property Group ohlásila, že zveřejní v odpoledních hodinách hospodářské výsledky za rok 2009. Vedení Orca má představit i plán na restrukturalizaci firmy. Evropská laboratoř pro jaderný výzkum plánuje na 9. hodinu ranní zatím největší srážku částic v obřím urychlovači. Na miliardtinu vteřiny má nastat velký třesk, při němž před 14 miliony lety vznikl vesmír. Odpůrci pokusu se obávají vzniku černých děr, které pohltí svět. Tak a máme tady už titulní strany některých zítřejších deníků, ty už... A jsou to ty hypotéky, měl jsem pravdu. Hypotéky, úroky hypoték klesnou ke 4%, tak to je pro majitele hypoték jistě dobrá zpráva. Možná Honzo? Dobrá, je to tak. Banky totiž chtějí rozhýbat trh s hypotékami. Nižší sazbu plánuje například Komerční banka, GE Money Bank nebo UniCredit Bank. Ústavy čelí 40% meziročnímu poklesu sjednaných úvěrů během prvních dvou měsíců letošního roku. Vyšetřovací týmy pojišťoven přitvrzují ve svých pátrání po pojistných podvodech páchaných s automobily. Reagují tak na rostoucí počet pojistných událostí krytých z havarijního pojištění. Píše o tom Deník Právo. V roce 2009 dosáhly prokázané pojistné podvody výše 629 milionů korun, což je o téměř 80 milionů víc než v předchozím roce.
ODS má plán, jak dorazit Topolánka. Tak zní titulek úvodní strany Lidových novin. Mirek Topolánek, zbavený volebního lídrovství, se stále zuby nehty drží předsednického křesla. A to navzdory většinové vůli výkonné rady. Občanští demokraté mají dvě možnosti. Za A. Výkonná rada Topolánka znovu vyzve přímo k odchodu, což na poprvé ještě nevyšlo. A za B. Zasáhne grémium, které sice nemá ve své pravomoci předsedu odvolat, ale může hlasovat o tom, kdo by za stranu jednal. Většina by podle zdroje Lidových novin volila Petra Nečase. Tak to jsem tedy sama zvědavá. Jak to nakonec dopadne? Myslím, že Mirek Topolánek říkal, že se dává čas do čtvrtka, tak možná nakonec ještě předběhne události. Každopádně příští týden, a to je už jasné, podepíší americký a ruský prezident v Praze smlouvu, která svět zbaví většiny jaderných zbraní. Jaký ale bude další osud tisíců nepotřebných raket? Některé z nich možná skončí někde na ruském venkově, stejně jako ty, které zbyly po první odzbrojovací smlouvě z 90. let. Vojenská základna u vesnice Surova Ticha se stala místem pro likvidaci těchto zbraní. Jaderné palivo vojáci odstranili, těla raket rozřezali na kusy. Lidé ze vsi je poslední dobou začali používat jako materiál pro stavbu kůlen, garáží, ale i obytných domů. Zbytky raket jsou podle nich velmi vhodné pro konstrukční účely. Cení si jich natolik, že riskují i možné zdravotní komplikace. No jistě lidé mají strach. Jeden vesničan to na něco použije a jeho soused mu závidí a říká, ale to škodí zdraví. No ale co můžeme dělat? Já jsem si z toho vyrobil vodovod a funguje výborně. Tak lidská vynalézavost nezná mezí. Rakety. Ano, tak chtěl byste mít doma? No rozhodně. Tak od nás je to vše. Pokud chcete, napište nám na Facebook, adresy vám řekne Honza, on je velmi dobře zná. Ano, velmi dobře. facebook.com/zika.cz nebo Anetě na facebook.com/snopová a živé vysílání Z1 můžete sledovat i na iPhoneu přes aplikaci Z1 TV Live. A mě už nezbývá, než vám popřát krásnou dobrou noc. Uvidíme se zítra. Dobrou noc.